Tak Michale, máte za sebou úspěšné představení v Litvínově za 3 body. Jak byste ho zhodnotil? Tak byl to super výkon a jako všichni jsme si odechli hlavně, že jo, že to konečně přišlo po těch zápasech. Změnili jsme tu naši hru, podržel nás Cigi, jako na něm podle mě jako by měla ležet největší chvála. Zítra nás čeká zápas v Brně, které dostalo včera 10 gólů v Třinci. Myslíš, že by to mohlo pomoct nám? Tak na to my jako vůbec nekoukáme, jestli za sebou měli jeden nebo dva špatný zápasy, tím spíš jako budou nás motivovaný, budou si chtít nás spravit chuť, ale my tam nejdeme s tím, že bychom jim dali něco odevzdat. Sjedeme tam pro 3 body, protože prostě vyhrávat je super, co jsme si potvrdili včera a chceme na to navázat. Je to velká úleva, že jsme protrhli tu střeleckou sérii nebo tu mizérii, která trvala neskutečných 250 minut. To samozřejmě, jako čekali jsme na to dlouho, dneska to bylo i cítit v kabině, prostě, že všichni mají lepší náladu, všem se líp dejchá, líp se nám trénovalo, takže snad tam to navážeme i zítra. Ty jsi nastoupil minule s Tomášem Kaprlem, tentokrát s Libodem Procházkou, jak se ti hraje s těmihle zkušenými hráči? Tak s ním je to samozřejmě jednodušší, protože vždycky ti k tomu něco řeknou, poradí ti, zazvou na tebe na ledě, dají ti vědět, kde jsou, protože mají něco odehráno, takže je to taková větší jistota, víš, že se na ně můžeš spolehnout, že ti tam podrží, pomůžou ti s rozehrávkou, s rozebíraním hráčům, takže je to určitě velká zkušenost a jsem za to rád, že s nima můžu hrát. Na druhou stranu juniorka teďka válčí, v podstatě stejně jako my, sleduješ výkon juniorky, vím, že jsi letos nastupoval za juniorku. Na dálku je samozřejmě sleduju, že s těma klukama se znám, držím jim palce, teďka tam chodí, že Venca Kolařík, Patrik Machač, na podzim jsem tam chodil víc já, takže samozřejmě, protože jsem tam něco odehrál, tak věřím v to, že to udrží, to domlátí a že se nespadne, že jo. Poslední otázka teďka na konci tréninku, jste jezdili na jezdy, jak jsi byl úspěšný? No to se mě radši neptejte, tak 10:1.